Známá firma Ferda, ten kvůli Ferda všechno zná. Práce všeho druhu, najde mu v duhu, výdrž má. Na kytaru válí, zpívá ze všech sil, tak pojď, půjdem s ním. A všechno zvládne v snáze, když nás bude víc, stále víc a víc. No tak dej si říct, spousta nápadů, parta kamarádů. S minimální výbavou putujem za zábavou. Pojď si hrát a dej se k nám. Ferda otvírá ten svůj krám. Nejkrásnější je svět po ránu. Zvláště když do nového dne vstáváte z příjemně vyhřáté postele a nebudí vás žádný budík. A počkat, jak to, že není slyšet budík? Náš budíček asi zaspal. Vždyť je pátek 13. To je smolný den, kdy se všechny plány hatí. Mrvenčtí dělníci dnes zmeškají vlak. Teď bude budíček za trest přiložený na hlášení času a po dobu 4 týdnů bude ohlašovat jen vteřiny. Jejda? Jak to, že mě nikdo nezbudil? Ale to mám podle smlouvy dělat já. Všechno je tu na mě. Ach jo, to bych spal. Tak dneska je to bez snídaně. Pospěšte si, jinak budou zase řeči. Já už letím, už tam skoro jsem. Nedáš vůbec zvukovou rychlostí. To zpoždění těžko doženu. A teď vám ukážu, jak se lítá. Tak letíme! A zatímco už je celý les na nohou, Ferda ve svém domečku ještě stále sladce spí. Ahoj! Svačina! Díky, drahá. Co bych si bez toho počal? Ferdův soused si taky rád přispí. Že by to bylo vzduchem? Jeden se tady dře, ale že by mu někdo poděkoval. Děkuju. Je, to jsem se lék. Co zas? Kolik je? 9 pryč a Ferda ještě spí, ten lenoch, že se zas koukal v noci na Dallas. A tohle, co to vyvádí? Beruško má sladká. Pusť ten telefon a okamžitě vstaň. Ano, drahá. Já se zblázním, no to nemám nervy. Beruško, i miluji tě. No to je cvok. On se s tý Berušky doopravdy cvoknul. Konečně to bude ona. Au. Pác, oblak na pevnou zem. To jsi ty, Beruško. Kdo? Tady je Morous. Buď to mě zaplete, nebo vám všecko vezmu i telefon. No to snad ne. A ne jen telefon, a taky pračku a kaktus. Jsem známý zabavovač kaktusů. Ta je psina, tak to byl Morous. Ten jeho sladký hlas umí profouknout uši, to bylo probuzení, nádhera, takhle se musí na lenochy. Buď sticha. To už se dneska člověk nemůže ani zasmát, ty nejsi mravenec, ale jezevec. Co?
Hurá, to bude Beruška. Už se na tebe těším. Moc se netěšte a koukejte zaplatit. A za co? Za telefon. Zaplaťte, nebo si ho vezmu. Musím vám říct, že už před vámi si ho chce vzít nějaký Morous. A ten váš Morous je také soukromý detektiv. Mohl byste to zkrátit? Čekám telefon od Berušky. Na hrušky? Když nezaplatíte, vezmu vám i ty hrušky. Berušku mi nikdo nezošklivý. To je zase den. Peníze, peníze. Každý chce jenom peníze. Pověz, Ferro, už se ti ozvala ta tvoje Beruška? Ne, jen dva divní lidé chtěli peníze. To jsou věci. Už jsem z toho čekání celý bez sebe. Jestli okamžitě nezaplatíte účet za elektřinu, zůstanete pod mě. No počkejte okamžik, vždyť já tu bydlím první den. Sice nejsem zvědavý, ale tohle mě zajímá. Já jen říkám, že jste si mě s někým spletl. Výborně, teď ještě naštve úřady. Tak to spletl počítač. My u nás chyby neděláme. Okamžik, já nemluvil o vás, ale o počítači. Měli byste si ho překontrolovat. Počítač, nejlepší přítel člověka. Zbohem. Všichni chtějí peníze. Kam ten svět spěje? No to byla pecka. Buď ticha. Tak co mi teď chcete vzít, bando hamižníků? Co je to za divný pozdrav? Co to do vás jelo? Ach jebináčku, to je Beruška. Omlouvám se, dnes po mně všichni chtějí peníze, jako by se na mě domluvili. Haló? Najednou je takové ticho, že slyším ryt krtka. Nejdřív každý huláká a teď? Co? Oni ho odpojili? A od kdy to dělají nůžkama? To koukám. Ach jo. Holky jsou jak aprílový počasí, pořád se mění. Už vím, čím tě rozveselím. Pustím ti něco poslechu. Poslechu? Už jsem se toho naposlouchal dost. Ale tohle bude něco jiného. Dneska máme krásný den, sluníčko do oken svítí a hřeje nás, svět náš je plný krás. Jo, nebe už se nemračí a všichni skotačí, tančí, kdo nohy má. Každý si zaspívá. Slyšte tohle hlášení. Zatočí se mi hlava. Který dává zabrat na zemi. Dneska, zítra, na pořád. Píseň budem hrát. S láskou vždy dojdu dál. Já nenosím hůl ani nikdo jiný v naší rodině. A na stříček Ernie. Počkejte, přátelé. Takový krásný den se nehádejte. Co? Tak co? Já beru tu hůl zpátky. A to druhé? No druhé vlastně taky. Co teď? Teď se můžem přihlásit do cirkusu. Tak tedy jdem. Kdo mi to dupe na střechu? To jsem jen úřední kontrola kvality buchomů. Přejdi do kléva. Jabor. Na dnešní mládež je samý vandal. Vodička je fajn, prýma pocit mám. Cizí muž mé koupelně hrůza.
říkáte, slečno? Není dnešní ráno jako malované? Já jsem si měla vzít ty růžové plavky, růžová mi sluší. Jo. Rušen sem a ani pít dál. Auk. Zatraceně. Co koukáš? To jsi ještě neviděl diodu? Ne tak trzou. Tohle teda nechápu. V návodu přece píšou, že šňůra se musí navíjet. To je krám, proč jsem to... Já bych vám s tím televizorem pomohl. Přišel jsi z lesa a děláš chytrýho. A kdo ty vůbec jsi? Ferda Mravenec, práce všeho druhu. Máte-li závadu, obraťte se na Ferdu. Co? Já si to hned myslel. Každý, kdo udrží šroubovák, si teď hraje na vše uměla a fušuje všem do řemesla. To jsem jako neslyšel. Já si nemusím na nic hrát. Umím víc než ostatní a hned vám to předvedu. Vyprostím vás ven. Ne, stačí zatáhnout za jeden konec a ruce jsou opět volné. O co ti jde? Hledáš na tropu? A co to s tím televizorem máte? Včera byla hrozná bouška, lítal blesk za bleskem a jeden se asi strefil do mé antény. Nefunguje. Jo, z blesky nejsou žádné žerty. Ať si dělají, co umí, ale zrovna dnes je přímý přenos prvního přistání cvrčku na měsíci a můj bratranec Cvrlín je mezi nimi, to já přece musím vidět. To ano. Když se nebudu dívat, tak mě vidědí. A tohle není pro Ferdu žádný problém. To se nasměju, až ten mravenec slítne. Můžete si přinést televizor. Tak to moc rád. Nebylo by snaží vzít ten kámen dovnitř? A teď si nalaďte svůj program, ať vidíme, jak to na měsíci probíhá. Tak jo. Dámy a pánové, sledujete šesté kolo napínavého zápasu mezi Bum Bum Tlouštíkem a Nosáčem. Chceš ještě? Tak vstávej a bojuj, ty špekoune. Nosáč získává převahu. Já nestojím o pohaslé hvězdy, chci vidět měsíc a rychle. Zapomněla text nebo se zasekla. Jelej ty, brabenče! Ale jsem brabenec, ale mravenec! Pavou, Korin, vůně pro každou příležitost na návštěvu i na svatbu. Nový pavou, Korin, je prostě k nezaplacení. Dámy a pánové, nastává historický okamžik. Cvrček, Cvrlín a jeho navigátor zkoušejí své první nesmělé kroky na měsíci. Jupí, tak je to pravda, cvrčci jsou na měsíci! Poslyšte, pane cvrčku, ne, že bych se nudil, ale rád bych se vrátil zpátky na zem. A to máme dneska krásný den, podívejme, není to Ferda? Teď jsem neslyšel, co se tam děje. Ty hýbeš anténou! Ne, to ona, i hned ji odežeň! Tak koho zase? Oho. Aha. Beruška, to je překvapení. Čekáte tu na mě už dlouho? Jestli něco nesnáším, tak soukromé hovory při práci. Co si to dovolujete? Víte vy vůbec, s kým mluvíte? S nějakým slunečkem sedmitečným, co mi sem přiletělo rušit můj program. Tak si leď pryč. Jak to mluvíte s dámou? Beruška nikoho neruší. No dobře, tak se omlouvám, ale prosím, rád bych viděl ten přenos z měsíce. Vidíte ho, nebojte se. A rozhoupám se a ups. Tak prosím, posaďte se. Děkuji ti. No, když jste tam dva, tak mám skvělý obraz, tak se nehýbejte. Znáš to pořekadlo spousta řečí, ale skutek utek? To myslíte mě? Co jsem provedl? Slíbil jsi mi projížďku, až seženeš opravdového koně. Co? Už jsi zapomněl? Jak si můžete myslet, že bych na vás zapomněl? Není nic krásnějšího, než vyhlídková jízda krajinou. Tak kdy pojedeme? Ty nemáš toho koně.
koně? Ten už je připravený vyrazit. Čeká jenom na vás. Já už se těším. Doufám, že mě nechceš podfouknout, Ferdo. Ne, ne. Ferdovo slovo platí víc než zlaté peníze. A ty můj Ferdo. Beruško. Tak bych zapřánu toho koně. Ona mi dala pusu. Já to snad nedokoukám. Co se to tam zas děje? Křída mi ještě nenarostla. To bylo hvězdiček. Přišel jsem o historický skok na měsíci. Okamžik, hned to zařídím. No, to jsem zvědavý. Jste ale mrzout. Už to umím opravit taky všechno. Tyhle řeči mám ze všeho nejradši. No jo, pořád. A teď si budete? Co? Tršet anténu sám. Ale já jsem doktor. A vy, doktore, neléčíte antény? Ne. Počkej, žádný doktor přece neumí léčit antény. Proč? Ty držoune. Přestaňte se rozčilovat. Konečně se můžete dívat na toho svého cvrlína. Tak na co si stěžujete? Tak tohle dlouho nevydržím. Nemrskejte sebou tolik, jinak vám obraz zase zmizí a máte po měsíci. Arrivederci, neboli přeji vám příjemný den. Já tu visím a oni si tam poskakují, to je nespravedlivé. Pomoc! Promiňte, pane, nevíte, kam tu chodí koníci pít? Nutně je potřebuju. Milí mladý příteli, jak radí velký manitu. Jdi za nosem. Děkuju. O, za málo. Naschledanou. Polštáře, zkusím to navrhnout. Potí se mi i puntíky na šátku. Co je to za hluk? To jsou kopyta. A kde jsou kopyta, tam jsou i koně. To je krása. Vždycky píseň zní. Tváří veselou, každý zná tu svou. Hop, hop, krásné souznění. My jsme zelení, nám se nelení. Tak máš-li rytmus v těle, chápej naše zádění. Ať dej se k nám. Kolika koníků si určitě vyberu, ale jak ho chytím? Má to spát. Dostat se nám na kobylku není hřích. Jsme v oblacích. Nám tu vládne svý. Ale mě to lechtá, mě se chce kýchnout. Je to pryč. Lepší! Lepší! Je tu nějaký cizinec? Není tu někde kino? Kdo uteče, vyhraje? Jo! Kam to běžíte? Vytěsilo jedno kýchnutí. Au. A co teď? Ach. Tak, už jsou pryč.
To mi Beruška neodpustí. Ale, co to je? Tady jsou další stopy. Vsadím se, že tu někde jeden zbyl. A bude to pěkný kus. Tak, jdem na to. Co všechno musí člověk kvůli žensky udělat? Ach, ach. Smůla mě provází na každém kroku. Co je tohle za triky? Ti jsou ale mazaní. Proč jsem vůbec začínal o té projížďce mluvit? To byla hloupost. Počkej, koničku. Počkej na mě. Tak kde jsi? A teď trik 17b z velké mravenčí knihy. Já se ti dostanu na kobylku. A mám tě, jedem! Jupí! To je jako na nějakém rodeu. Já ti předvedu rodeo. Tunel! Slyšíš, jak to krásně duní? Co to do toho koně vělo? No to nemyslí vážně. Hopla! On to dokázal? Sestry! Co je? Neumíte číst? Tady je průjezd zakázán. Můj byteček. Jízdenku, prosím. Já nemám. Tak si vystupte. Budu muset ještě zrychlit, ať se jí zbavím. Zrychlit? Co pak to jde? Ten kůň je opilý, ano. Přeji vám příjemný let. Rozkaz. Mokrý mravenec, já ale legrační. Nech si to. Měl by ses naučit jezdit. Co to všichni chtějí? Netlačte se, Ferda je právě u zákazníka, ale brzy přijde. Když vám nehraje televizor nebo vás zlobí vysavač, Ferda opět všechno uvede do chodu. Jakmile na něčem objevíte závadu, i hned s tím běžte k Ferdovi, levně, dobře a v cuku letu vám vše opraví. A to je náš člověk! Ale koho to vidím? A to je on! Kde jsi byl? To zíráš, co? Já to vůbec nechápu. Trochu jsem udělal reklamu tvým opravářským schopnostem. Můžeš na tom pěkně vydělat. Vydělat? Mě teď spíš zajímá, kde bych našel slušného koně. Koně? Můžeš být milionářem. A proč? Milý Ferdo, doufáme, že nám všechno spravíte. Pro nemoc zavřeno. Známá firma Ferda, ten kvůli Ferda všechno zná. Práce všeho ruchu, tajde mu duchu, výdrž má. Na kytaru válí, zpívá ze všech sil, tak pojď, půjdem s ním. A všechno zvládnem snáze, když nás bude víc, stále víc a víc, no tak dej si říct,